Z jabloneckého pohledu dobře zareagoval Martinec, který vyváží balón, zatím ho slávisté nedokázali zastavit. A Kanakimana by chtěl fakt si pokračovat, ale tomu znemožnil kapitán. Je dnešní zápas jubilejní 1000. duel v nejvyšší české nebo československé fotbalové soutěži. Dokonce mám k dispozici i bilanci z těch dosud odehraných 999 zápasů. Jablonec v nejvyšší soutěži 381 vyhrál a 335 prohrál. Remízy. Čistých kont. Čanturišvili, Martinec. Že do mezihry Jablonce se přece jenom vloudilo trochu nepřesnosti a tak balón u Jana Bořila. Zima. Pravda byla jiná. Čanturišvili. Nebyla. Pokryl si balón před Bořilem, následně míč odskákal do autu od Malika Diouf, Kanga Čanturišviliho. Nabízí míč někam na hranici pokutového území, dobře zareagoval Holeš. Malik Diouf by rád vyvezl balón, jenže míč rychle ztratil a tak jablonečtí mohou zůstat. Potáhl míč provod. Prepsl. Diouf. Výrazná hlavička z první na Zafeirise, ten se snaží uvolnit přes Berana. Kombinace sešívaných bude pokračovat, Bořilova zablokovaná nabídka, odražený balón sebere Diouf, takže tlak sešívaných bude pokračovat. Dobré doplnění teď přišlo od Lukáše Provoda. Volnější prostor pro Zimu. Zimu centr, Chorý naskakuje před nohy a ne za ně. Já si myslím, že ten balón nemířil na Nebylu, ale že mířil na Martina Cedidlu, který si tam hledal prostor po levé straně. Tohle už je Chorý. Chci najít prostor pro střelu, naváděl si balon na levačku, že jablonecká defenziva tentokrát pracovala dobře. Linger, Lingerův balón a to byl tím neatakovaný dostal balon k Dioufovi. Provod, tohle bude dlouhé. Prostě góly a ty zatím Puškáč nedodává. Diouf dal si vynikající dotek a připravil zakončení a gól! Simeon Míše, ale Kimanovi měl náskok a navíc rychlostně je na tom Zima výborně. Diouf. Zima se jenom koutkem oka mrknul, kde má to. Diouf. Prepsl zachraňuje situaci pro sešívané, jenže Prepsla konkrétně Holeš, po něm Bořil. Už spěchá Kanakimana, Diouf. Dioufová nabídka na první tyč. Han už má všechno pod kontrolou. Jablonského brankáře. Provod přemýšlí, jak koncentrovat přes Čanturišviliho, nebylo kudy. Takže hraje Diouf. Jeho balón na zadní tyč, který nebyl vůbec špatný a Simeon Míše neměl daleko. Puškáč, jenže ztratil stabilitu, že neměl šanci balon zpracovat, hraje Zafeiris. Naháněný Nebylou. On tam měl složitou pozici, Čanturišvili musel být pozorný. Zatím se Čanturišvili musí výhradně věnovat defenzivě, směrem dopředu není tolik viditelný, ono také stopeři Slávie, kterým při standardkách ještě výrazně pomáhá Tomáš Chorý, jsou v této disciplíně bezchybní. A hraje Provod. Přenesení hry na Dioufa. Dioufova nabídka zase na zadní tyč a Martinec odvrací do relativního definitivně, protože je tady Zafeiris. Provod. Diouf v prvním poločase předváděl skvělý výkon. Bylo málo centrů, které nenašly nějakého adresáta. Teď balón na Chorého, který... Diouf měl sice málo prostoru, přesto to zkusil. 1 na 1, taktickou variantu Zima. Diouf. Zafeiris, znovu Diouf. Zafeiris se snažil. Zahrává Martinec. Zasahoval Bořil. Balón pro domácí. Už zase dopředu na Puškáče, který teď zvládl prodloužit balón přes Zimu, ale nic moc z toho nevytěžil Polidar. A tak hraje Martinec. Čanturišvili. Ale nedělá mu to žádný problém. Kanakimana už je ve vápně. Jenže trefil dobře postaveného Zimu, ještě zakončení Berana a roh pro Jablonec. Kanakimana. Střelnici.
A ono to tak možná klidně může být. Protože Diouf. Prepsl. Hodně důrazný, ale nakonec... Dopředu, jenže to by jim v cestě nesměl stát. Slávický kapitán Jan Bořil. A tak se to zase rychle otáčí směrem k Hanušově bráně. Diouf provod. Po pokutovém území nejen Tomáš. Pro Jablonecké dobře zapracoval Martinec a tak Severočeši můžou rozvíjet akci po pravé straně. Alegy, přihrávka zablokovaná, ještě Martinec zachraňuje situaci pro zeleno-bílé, ale nepopasoval se v souboji s Janem Bořilem. Na druhou stranu to může otočit Lukáš Provod. Prepsl elegantně na Mišeze. Centr, který si dokázal najít na zadní tyči Diouf. Ještě Čanturišvili, faulovaný Dioufem. Tvrdá hra projde, ale samozřejmě ruka okolo krku. Dioufův nákop. Za Fejry.